to mám z toho, že jsem spohodlněl. Furt jsem se staral, abych svým zaměstnavatelům vyřešil všechny problémy a neuvědomil jsem si, že poslední problém jsem pro ně já. Ti hajzlové to na mě navlíkli dobře. Fed v kufru mi vysloužil 15 let. Nejspíš nenašli nikoho, kdo by si mě troufnul oddělat. Debilní kreténi. Nemají tušení, co je čekat.